zdraví Rain a v dnešním videu se ukážeme Skywars na Kvé Play, ale budeme radit Erik. Hello guys! Takže Eriku, mám se vzít kit? OK, jak to tady mám rošovat dozadu nebo ne? Jak to bude docela dobrý? Tak jo, první kill. Bye, have a great time! Zabiju nějakého asi profíka. A, pojď, Steve! Oh. Ne. Já jsem dobře, ale mě jak Steve'a.